Večer, vážení přátelé, zájemci o projekt Lidé v rovnováze. Jsem moc rád, že jste přijali naše pozvání a jste připraveni si vyslechnout jednu z dalších přednášek, kterou jsme v rámci tohoto projektu připravili. Je mi velkou ctí přivítat mezi námi paní filozofku, profesorku Annu Hogenovou, která se s náma podělí o informace, o její zkušenosti s tím, jak se můžeme trošku víc zabývat tím, co máme uvnitř sebe, svou duší. A její přednáška se nazývá Péče o duši a dnešek. Jak v dnešní těžké době, když jsme přehlceni informacemi a často starostmi o holou existenci, se můžeme, nebo měli bychom se chvilku zastavit a zamyslet se, co chceme vlastně ve svých životech udělat, čeho chceme dosáhnout, čemu se chceme věnovat. Já se přiznám, že paní profesorku vnímám delší dobu, když jsem ji slyšel vystupovat na mnohých konferencích, jestli to bylo People Management Forum nebo na TEDxu v Praze naposledy, ale taky vnímám jako autorku zajímavých knih, jestli to bylo Bloudění jako úděl, Čas a sebepoznání, Fenomén domova, anebo knížka, která mě velmi oslovila, která byla s názvem Žít z vlastního pramene, která byla o tom, jak se usebrat, jak se vrátit sami k sobě a tam hledat cestu i nástroje k tomu, aby člověk všechno, co ta doba dneska vyžaduje, zvládal v klidu, v pohodě a pokud možno s nadhledem. Paní profesorka přednáší na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy, ale taky vede katedru filozofie Husitské teologické fakulty rovněž na Univerzitě Karlově. A dneska je připravena s náma nasdílet to, jak ona vidí tento svět a tu naději, kterou můžeme nacházet sami v sobě. Takže tolik jenom na úvod, možná pragmatické věci. Máte možnost si chystat dotazy na paní profesorku, pište prosím do chatu. Jarek Juha, který je tady se mnou jako můj kolega, bude organizovat potom odpovědi na ty otázky, které tam budou, ale samozřejmě pak po skončení přednášky bude možnost se ptát ještě i přímo. Ta přednáška potrvá možná necelou hodinku a pak bude prostor podle vašeho zájmu a potřeb. Takže tolik z mé strany na úvod a já už předám slovo paní profesorce Anně Hogenové. Děkuji mockrát, děkuji za pozvání a já tedy začínám. Vážení a milí, ta péče o duši, to je program Jak žít, který je starý 2500 let. A podle Patočky je spiritualita Evropy založená na třech takových základních kořenech, což je řecká filozofie, pak je to křesťanská láska a je to osvícenství jakožto racionalismus. A právě ta řecká spekulativní filozofie má v sobě jedno téma, které je pro Evropu podle Patočky nejdůležitější. A to téma zní péče o duši neboli starost o duši. Řecky se tomu říká epimela perites psychés. Ta péče o duši je založena na rozhovoru, který vedl vždy Sokrates s velice významnými lidmi v Aténách. A ten rozhovor byl porodnický. Říká se tomu maeutický rozhovor. V tom rozhovoru oba dva, kteří spolu vedli ten dialog, museli počítat s tím, že se v tom rozhovoru možná najde něco,
co jim úplně vyvrátí jednomu nebo druhému, také může i oběma, vyvrátit jejich jistoty. Čili do každého rozhovoru vstupujeme s rizikem, že přijdeme o to, čemu si přejeme věřit a čemu dosud věříme. A to je nesmírně důležitá vlastnost té péče o duši. Ta péče o duši se také jmenuje starost o duši, protože existence člověka je v podstatě obstaráváním. Pořád obstaráváme nějaké své potřeby a to děláme celý život. A ze všech těch starostí je nejdůležitější právě starost o duši, protože ta duše podle těch starých řeků je zvláštním, jak bych to řekla, je prostě, je to zvláštní, není to i soucno. Je to něco nesmírně zvláštního, protože o duši říká Herakleitos, i kdybychom šli světa kraj, dno duše nenajdeme. Duše je chóra, říkají Řekové. Chóra znamená místo, které nemá okraje. Čili duše nemá nikde žádné okraje a přesto je nějak v nás a filozoficky nemůžeme říci, že duše a mozek jsou jedno a totéž. Spíš ten mozek je epifenomén té duše. Epi znamená blízko, fenomén je jev. Čili ten mozek je něco, co je blízko té duše. Protože ta duše je zvláštní tím, že se do ní může usebrat úplně všechno. Krásně o tom píše Platón. On říká, že člověk je stvořen z trojúhelníků, které vytvářejí v tom lidském těle to, co je země, to je to tělesné, je tam ta krev a míza, to je ta voda, je tam vzduch, je tam oheň a ty všechno to jsou trojúhelníky a ta duše je ohňová a je z trojúhelníků, které jsou nejostřejší, říká Platón, a mohou procházet skalami a oceány a dálavami v mezihvězdných prostorách, protože jsou hrozně ostré, jsou nejlehčí, pronikající, penetrují naprosto vším. A podle Platóna ta duše je pohybem, který vzniká ze sebe samého a proto je ta duše nesmrtelná. On má tři části té duše, Platón. Jedna je v hlavě, ta se jmenuje logistikon. Druhá část je v srdci, ta se jmenuje srdnatost nebo statečnost. A třetí je v játrech a ta se jmenuje epithymia. Epi je zase blízko a thymos je ta prostřední část té duše, která bydlí v srdci. Čili myšlení podle Platóna je v podstatě tím, že pokud v člověku vznikne otázka a ta vznikne tehdy, když cítíte, že vám chybí něco podstatného. Tomuto stavu říká Platón privace. A ta privace v člověku narůstá a vykrystalizuje z toho otázka. Ty otázky vznikající z privace jsou nesmírně důležité a vlastně podle toho by se měli brát studenti na vysoké škole. Pokud ty studenti nemají v sobě otázky, bytostné otázky, které se v nich zrodily, z té privace, která je nedostatkem podstatného, a člověk to cítí jako chybění něčeho, co je důležité a přitom neví, co mu chybí. Ano? A k tomu se později vytápáváním, tím usebíráním,
tím, čemu říkáme legein v řečtině, to znamená usebrat. A z toho slovesa legein vzniklo slovo logos, které dneska znamená vědu, rozum, řeč, větu, úsudek a spoustu ještě dalších významů, které všechny propojuje to usebrání z mnohého do jednoduchého. A to usebrání legein je to, co ta naše duše umí, ale umí to jen za předpokladu, že uvnitř té duše jsou ty otázky, které vznikly z té původní privace. Privace je vynález Platónův a dnešní psychologové si to samozřejmě jako upravili, takže vy znáte třeba deprivaci a tak dále. A teď, když má člověk ve své duši tu privaci, tu otázku, tak z té hlavy, z toho logistikonu, ta hlava má kulatý tvar, což je podle Platóna nejdokonalejší tvar ze všech, tak vylétají z té hlavy dva druhy kruhů. Jednak jsou to kruhy totožnosti a jednak jsou to kruhy rozdílnosti. A máme-li v sobě privaci, ze které vznikne otázka, tak ty kruhy totožnosti a rozdílnosti se řízeny tou otázkou vylétají podle Platóna z té hlavy do světa a hledají totéž, co jsou oni sami. To znamená, ty kruhy totožnosti hledají totéž, co jsou oni sami, čili totožné, kruhy rozdílnosti hledají rozdíly a obohaceny o ty totožnosti a rozdíly ve vnějším světě, ty kruhy se opět vracejí do toho člověka, tak on si představoval to myšlení, ano, vracejí se do toho člověka a ten člověk potom v sobě usebírá ty totožnosti a rozdílnosti a tím se vlastně s tím světem propojuje a pak už vlastně není bytost oddělená, oddělenou bytostí od toho světa, ale je s tím světem vlastně těmi neviditelnými pohyby těch kruhů, je ten člověk propojen. A tímto způsobem tedy vzniká v té naší bytosti to, čemu říkáme logika, to jsou teda ty totožnosti a rozdílnosti, které jsou zjištěné u jednotlivých instancí přes druhy neboli species až k rodům neboli genera, ano, z čehož potom vznikají ty pojmy, které jsou tolik důležité ve všech vědách. Ale u toho Platóna ta péče o duši nekončí poznáním pojmů, jako je tomu v běžných vědách, ale tam ještě musí to myšlení se uvlastnit. Němci tomu říkají das ereignis, eigene je vlastní. A to ereignis je ještě další část poznávání, která v té filozofii je dodneška podstatná, ale v těch vědách už tak moc není. Čili to uvlastnění se potom dá pochopit na tom, když chlapec vylézá z platonské jeskyně. Podle Platóna my všichni lidé jsme v obrovské jeskyni, ležíme na zemi a máme ruce a nohy přikovány k zemi. A díváme se na stěnu té jeskyně, na které se nám promítají obrazy lidí, kteří nesou různá břemena a tito lidé jsou za námi, za těmi ležícími na zemi a chodí z pravé na levou stranu,
té jeskyně a za nimi je velikánský oheň a ten háže stíny těch lidí na stěnu té jeskyně, na kterou se my lidé díváme. A my jsme přesvědčeni, že tyto stínové obrazy jsou jedinou skutečností. Tak Platón vykládá svou gnoseologii, teorii poznání. Ale paidagog, to je pedagog, pais je dítě, gogia v řečtině je chodit, paidagog si vybere žáka, který má v sobě tu privaci a ty otázky. To znamená, má ten hlad po tom poznání, uchopí ho za ruku a vyvádí ho z té jeskyně. To vyvádění z toho duktu, duktus je vlastně vnitřek, ta dutina té jeskyně, potom dává vznik slovu educatio, což je vlastně vzdělání. Ano? A ten pedagog vede toho svého chlapce z jeskyně ven, přelezou zítku, která je napříč tou jeskyní, kde chodí ti lidé s těmi břemeny, minou ten veliký oheň, který vrhá vlastně stíny těch procházejících lidí na tu stěnu, na kterou se všichni my koukáme, my uvěznění. A ten chlapec jde s tím pedagogem a najednou ten pedagog toho chlapce pustí a řekne mu, teď už musíš sám, teď už ti nemůžu já nic dát. A ta poslední cesta, to už je to uvlastňování. Ano? A teď ten chlapec jde tou jeskyní, která se začíná zužovat a najednou vidí nad sebou takový komín vysokánský, na konci kterého je světlo. A ta jeho touha po poznání, ta privace s těmi otázkami, ho nakonec přivede k tomu, že začíná vylézat s tím komínem nahoru, aby se dostal z té jeskyně. A teď se stane něco, co je hrozně důležité pro pochopení té péče o duši, totiž, že ten chlapec najednou v jednom místě nemůže ani nahoru, ani dolů. Ví dobře, že se nemůže dovolat. Všichni jsou moc daleko. Je tam úplně sám, nemůže se vrátit dolů a nemůže nahoru a když udělá jeden chybný krok, tak se zabije. A teď v té hrůze, které říkají ti Řekové Deinos, to je ta největší hrůza vůbec v životě, to dítě tam zůstane samo a teď vykládá pak později Patočka, že v této situaci ten chlapec prožije absurditu situace, do které se dostal. Nemůže se dovolat, nemůže si pomoci, není tam máma, žádní bohové mu nepomohou, je úplně sám, nejspíš umře, nikdo o tom vidět nebude, žil úplně zbytečně. Prožije si tedy ten deinos, tu hrůzu, a výsledkem toho je, že se ta jeho dušička vyčistí od všech jistot, které až dosud v sobě nosil a z kterých těžil tu sílu žít a překonávat překážky. Ale najednou nemá vůbec nic, ta duše je úplně prázdná a jakmile je ta duše úplně plná prázdnoty, jak říkají filozofové a Platón, tak v této chvíli se stává něco, co dostalo název chorismos. Chorismos je zážitek svobody od všech soucen, od všech jejich významů a funkcí. Je to svoboda úplně od všeho, která je dána právě tou
přijetím té absurdity té své existence. A ten chorismos je nejkrásnější vlastně svoboda proto, že v této chvíli ten, kdo chorismos prožívá, nemá strach ze smrti. Jak nemá strach ze smrti, vyleze ven a najednou se ocitne v tom světě, kde je slunce, kde je teplo, kde jsou květiny, něco přenádherného, což má vlastně říci, že se nachází v tom světě ideí, kde je všechno dokonalé a stálé a tam prožívá tedy obrovskou blaženost, ale za jistou dobu najednou se mu začne stýskat a tak se vrátí zpět do té tmy, do toho pološera, toho duktu té jeskyně a protože nevidí, ač byl oslněn sluncem a jasem toho pravdivého světa, tak se potácí a lidé se mu smějí a říkají, podívejte se na toho blázna, ten se zase opil. Ano. Tím Platón chce říct, že když člověk přesáhne jistou míru svého poznání a vstoupí do toho, čemu říkáme uvlastnění, tak se najednou můžeme opravdu těm ostatním zdát, že jsme divní. Ale z toho si nemáme nic dělat a nemáme se na ně ani zlobit. Ano. Čili u toho Platóna je 5 stupňů poznání, kterými musí projít ten, kdo se oddává té lásce k tomu, co je pravda ve smyslu neskrytosti. Za prvé, 5 stupňů poznání máme. První stupeň se jmenuje jméno, onoma, ano, řecky. Pan učitel přijde do třídy a řekne, já vám dnes budu říkat něco o kruhu. Tak přijde a řekne ten název kruh, to je onoma. Pak řekne, druhý stupeň je logos, to je definice. Ta definice říká, kruh je množina bodů, řekněme to moderně, která od středu je vždy stejně vzdálená. To je tedy definice neboli logos. Pak přijde učitel k tabuli a namaluje tam ten kruh. A řekne, toto je ta množina bodů a ten obraz se jmenuje eidolon. Ale tady už začíná první chyba. Ta čára, která se tou křídou namaluje na tu černou tabuli, aby byla vidět, musí mít určitou výšku. Jo, ta čára, výšku. Aby byla vůbec vidět z poslední řady v té třídě. Ale bod nemá výšku. Čili to není množina bodu. To už je něco jiného. Ano? A ten obraz, ale to je přesně to, co do toho našeho vzdělání přichází jako to nejzákladnější. Ale ono to není to nejpravdivější. Obraz je jenom jako jakási aproximace, jakési přiblížení k tomu, o co nám jde. Pak čtvrtý stupeň poznání se jmenuje aléte doxa, to znamená pravdivé zdání. A to pravdivé zdání je pojem. A pojem je to, co vzniká pomocí abtrahere, to znamená odtáhnutí toho podstatného z jednotlivin a z druhů do rodu a ty rody jsou potom pojmy, čili ten pojem, který je třeba u Syra Karla Raimunda Popratím nejvyšším, není u toho Platóna tím nejvyšším. Ano? Ten pojem je to, co máme v hlavě.
Dobře rozumíme, co znamená slovo dům, i když si ho nepředstavujeme. Ano. Je to zvláštní věc, ten pojem, ten begriff, ano, který se jakoby ujímá toho podstatného a vytrhuje to podstatné z toho světa. A přesně toto dělají ty kruhy, které poznávají stejné stejným. Ty kruhy totožnosti poznávají totožnosti, kruhy rozdílnosti poznávají rozdílnosti a přitahují to potom do té hlavy zpátky a tam teprve vzniká to legein, to propojení člověka s tím světem, kterého potom už není zapotřebí se tolik bát. Čili člověk soupatří se světem, patří k světu a svět patří k němu. V této souvislosti je třeba vědět toto, že člověk je jenom rozhovorem. A ten rozhovor buď koná slovy, jako to děláme teď, a nebo beze slov. Čili člověk je tím světem v podstatě vyvoláván i do tvaru, který který ta lidská bytost má. Čili my říkáme, že ruka má celé tělo, protože nás vede po cestě života a to tělo vlastně tu ruku následuje. Ale pak máme ještě prodlouženou ruku té tělesné ruky a to je řeč. A ta řeč může transcendovat za oblasti soucen v prostoru a v čase a může dát jméno Bohu, slovo Bůh, přesto se ten Bůh nedá představit, nedá se vypočítat, nedá se na něj položit ruka, čili ten člověk je transcendující bytost té prodloužené ruky, jež se jmenuje řeč. A ta řeč, to jsou vlastně ty pojmy, ale my ještě musíme dál za ty pojmy a pak tedy se musí stát, že člověk musí projít tím chorismem, aby se ta duše stala úplně prázdná, čistá, ať čistému vše čisté a jině potom ten člověk může pochopit, co to je idea. Ta idea není pojem, jak si to myslí i Popper. Není to žádný obraz, to vůbec ne. Ta idea je vid, to, co nám umožňuje vidět, jsou cna, ale samo to vidět není. Čili když se studenti ptali Platóna v jeho akademii, co to je idea dobra, tak jim Platón na to odpověděl, že všechna jsou cna kolem nich jsou vidět jenom díky ideji dobra. Ale sama idea dobra vidět není a nemůže být viděna. Ano, nemůže být viděna. Může být jenom myšlena. Ale to myšlení je takové kvality u té lidské bytosti, že má ten člověk řeč a může o tom mluvit, i když to není vidět. Čili všecko, co jest možno uvidět kolem nás, se musí z něčeho ukazovat, co samo vidět není. A to, z čeho se to ukazuje, to se ve filozofii jmenuje bytí. Bytí. A u toho Platóna to byla idea dobra. V křesťanství je to Bůh. Ano. A to, co je důležité v myšlení myšleného, je vždycky to pozadí, které samo není viděno, ale
nechává vstupovat do zjevu soucna, která pak jsou viditelná a hmatatelná a měřitelná a skutečná. Ta soucna, ta se nazývají onticitou, nač ta onta v řečtině znamenají soucna. Ale to bytí, to je ontologické. To je to, co tady soucna umožňuje, aby těmi soucny byly, ale samo to vidět není. Čili to, co je důležité v té filozofii, to jsou vždycky ta pozadí, která nejsou vidět, ale nechávají ze sebe ukazovat to, co vidět jest. Čili poznávání světa je poznávání soucen, ale ta nejvyšší otázka je, z čeho se ta soucna ukazují. A to je ona idea dobra nebo to bytí. Čili potkat to bytí v sobě samém znamená mít hrozně moc bytí v sobě. A štěstí není nic jiného, než když člověk hrozně moc jest. Kdy je hrozně moc? Když je třeba uznáván ostatními lidmi, že třeba něco vynalezl, nebo přelezl skálu, nebo je první v maratonu, tak v té chvíli cítíme se šťastní, když nás druzí v naší existenci potvrzují tak, že i my sami musíme se brát vážně. Moci jsme, máme hrozně bytí. Čili to je přesně to, co dává ta filozofie, že člověk s tím bytím může být v tom, čemu se říká Dasein. Dasein je pobyt teď a tady, v čase a v prostoru. A když v tom čase a prostoru, v tom teď a tady, můžeme na chvilku, to znamená bleskem, pocítit to bytí, tu sounáležitost celkem toho světa, tak to přináší neuvěřitelnou vnitřní radost a je to něco, co člověka pozdravuje a když ho to pozdravuje, tak ho to uzdravuje a dělá mu to opravdu takovou tu dětskou radost, kterou dnešní člověk šíleně potřebuje. A teď přejdu skokem k tomu dnešku. Dnešek je nejlépe pochopen Friedrichem Nietzschem 1844 až 1900. Tatínek byl evangelický farář, velice brzo umírá, on byl pak vychováván svojí matkou a jejími dvěma sestrami. Už ve 24 letech dostal profesuru, což nebylo tehdy vůbec možné skoro. On ji dostal ve Švýcarsku, byl nesmírně chytrý, je to básník, hluboký myslitel, ale je to úplný antipod toho Platóna. Podle Platóna my žijeme v jeskyni, ale můžeme z ní vylézt, to znamená vstupujeme do transcendence. Ale podle Nietzscheho jsme v té jeskyni a nemůžeme nikdy z ní vylézt, protože nic kromě té jeskyně není. Ano? Čili podle Nietzscheho je Platón, Sokrates, Aristoteles, to jsou racionalisté, kteří zavedli vývoj té Evropy tak trošku do slepé uličky, protože věřili v ten rozum. A Nietzsche řekne, že podstatou našeho světa je vůle k moci. Je to vůle. Vůle je něco strašně těžkého. My nevíme, kde se to v nás bere. Nevíme, jestli to je oddělené od rozumu nebo ne. I když tedy psychologové už to mají oddělené. Ta vůle se v Řecku jmenovala orexis a byla to touha žít. A ta anorexie dnešních mladých holčiček
to není vlastně jenom choroba, že nepřijímají potravu, to je vlastně choroba, kdy oni odmítají žít skrz to tělo. Ano? Orexis je touha žít a znamená, nebo an znamená v řečtině ne. Ano, zápor. Čili teď se vrátím k tomu Nietzschemu, k tomu dnešku. Protože dnešek má podstatu bytí v té vůli k moci a protože moc je silou, tak síla jako síla se ukazuje jenom, když samu sebe přerůstá. A v tomhle bodě je veškerá past současného člověka. I existence je vůlí k moci. A když moc je silou a síla se ukazuje jenom, když se stává vyšší, silnější, intenzivnější, tak lidská existence znamená, že musí ten člověk neustále růst, že si nemůže dovolit se zastavit, že musí neustále sama sebe přerůstat. Tak, jak to ten Nietzsche vždycky vykládal, že když se leje rudé víno do cínového poháru, tak to víno musí překypovat přes okraje toho cínového krásného poháru. A to překonávání, to je vlastně Dionýzos. Dionýzos znamená překypování. A toto překypování té síly je základem výkonové společnosti, která dnes se na planetě ukazuje úplně všude. A znamená, že kdo prostě se zastaví na té cestě přerůstání, tak přichází o tu existenci, i když těla těchto lidí chodí po světě. Což znamená, že vlastně všichni se snaží se prosadit. Všichni se snaží být lepší než ten druhý, což vede k závodu jednoho s druhým, k závodu jednoho se sebou samým, vede to k závodu mezi státy, mezi korporáty, mezi firmami, mezi školami. Prostě všude jde o jeden velký závod, který se nedá ve zdraví přežít. Tomuto stavu dneška se říká německy Übermächtigung nebo Übermächtigkeit a to jsou výrazy, které pak Heidegger používá při promýšlení filozofie Friedricha Nietzscheho a opravdu toto na tom světě je, jo? Že ten člověk musí pořád růst, i když už na to nemá sílu. Ano. A to je past, ve které jsou ty korporáty současné velmi často, kde každý číhá na toho druhého, aby ho nepřerost. A pod, řekla bych, tou maskou přátelství se tam dějí hrozné boje. A ten svět, ten dnešek je vlastně místo, které je docela smutné. Ano, docela smutné. A tohle je také zapříčiněno tím, že myslíme pouze karteziánsky, to znamená, ta pravda už v žádném případě není neskrytostí, která by vycházela z věci samé, ale ta pravda je jistotou, která se zrodila v Descartovi 1596 až 1650 a která v podstatě vytvořila tu metodologii obecnou, která je používána ve všech vědách, kde hlavní vlastností je hledání kauzality, pak je tam subjekt objektová figura, ve které se nám předkládá svět. Pravda se stává jistotou, říkáme ji certitudo, proto potřebujeme všude certifikáty. Pořád jsme kontrolováni, verifikováni, dneska ještě falzifikováni. Ano. V
té vědě není to uvlastňování. Ten člověk se začíná odcizovat tomu, co je člověčenství. A Heidegger pak vykládá, že dnešní doba je dobou, ve které se ta potřeba jistoty inkarnovala vlastně do vypočítávání budoucnosti prostřednictvím systému a struktur, třeba u retrográdních inženýrů. A ten výsledek tohoto vypočítávání té budoucnosti se nazývá německy Das Gestell. A z toho Gestellu přicházejí říkáním, to jest beze slov, k nám, k jednotlivým lidem v té společnosti povely, které nás řídí, a v podstatě ten člověk nežije z vlastního pramene, ale žije z těch podsunutých nutností, které mají objektivní vědecký charakter, jenž byl verifikován a falzifikován, o kterém se nepochybuje. Systémy jsou prostě nade vše. A najednou ten člověk ztrácí půdu pod nohama, stotožňuje se s rolí, kterou má v práci, doma je tak nějak jakoby navíc, nerozumí tomu, nežije z toho vlastního základu. Svoboda není svobodou k tomu, co ho zakládá. On nepoznává sám sebe, nějak on je vlastně vytvářen tím Gestellem, aniž o tom ví. A to je bída současné doby. Pak je tu ještě jeden významný fenomén, ten se jmenuje Die Machenschaft, což je soustava kontrolních úřadů, státní správa, která vlastně kontroluje, jestli ty povely, které přichází z toho Gestellu, jestli je skutečně vykonáváme. Čili ten management, to řízení, tohle všechno získává charakter jakési adorované systematiky, která má ve svých rukou naše životy a existence a my o tom nevíme. Tady se ukazuje jedna taková velice zajímavá věc. Ta subjekt-objektová figura, se kterou přichází ten Descartes ve snaze vnést do toho světa tu pravdu jako jistotu, aby každý měl tu svou jistotu. Víte, ten dnešní svět chce tak hrozně moc jistotu, až k sobě přivolává to tiché. Řekové měli takovou větu, techné miluje tiché, techné miluje nahodilost, náhodu. Titanic, nejlepší nepotopitelná loď, na první plavbě se potopila. Techné v sobě přitahuje nahodilost. Nahodilost, ano. Jakoby nám dnešní svět s tou pandemií říkal, že ta technologická dokonalost, která má všechno za chytré, ale zapomíná, že ten člověk mezi tím se ztrácí. Že ta dokonalost technologická, která je vlastně výronem té intence toho Descartes, jeho touhy po jistotě, k sobě přivolává ty nahodilosti, jako je třeba pandemie. A kdo ví, co ještě přijde. Čili ta technologičnost, která je výrazem té jistoty, toho certituda, do čehož se ta pravda proměnila díky tomu Descartesovi, jenž vlastně vytvořil ten novověk s tím Spinozou, Leibnizem, Kantem, Hegelem a těmi dalšími, že ten dnešní člověk pořád mluví o demokracii a svobodě, ale ve skutečnosti je řízenou loutkou. A proto občas vyhoří.
a proto potřebuje Rausch. Kdyby žil ze svého vlastního pramene, tak nepotřebuje Rausch. Rausch je opojení, které ho na chvíli vyvede z té podřízenosti neznámým silám, o kterých nic neví, ale cítí je. Ano? Čili ten Gestell a Machenschaft, to je něco, co se tomu Heideggerovi ukázalo jako děsivost právě v době hitlerovské, jak se ty univerzity proměnily vlastně jenom na přípravu k válce. Přitom měly plná ústa svobody. A všechno to bylo obráceně. Čili dnešek je v jistém smyslu v úplném protikladu k té péči o duši. A protože to není vidět na první pohled, a taky se málo o tom mluví, a taky ta filozofie se má vždycky, když se děje něco takového, co se děje dnes, tak je vždycky tak nějak jako zahalená něčím a je zastupována antropologií a politologií a sociologií a gender studies a nevím čím. Ta filozofie se v podstatě neučí. A když se učí, tak se učí politická. A politická filozofie Nietzscheovská, to je mocenská. Ano? Čili porozumět tomu dnešku znamená naučit se žít z vlastního pramene, ale ten vlastní pramen se musí hrozně poctivě v nás vykutat. Poznat sebe sama, to je to nejtěžší na světě. Protože máme v sobě představy, které v nás vyrostly během života z vlivu matky, otce, přátel a tak dále, školy, našeho postavení a tak dále. A ty představy jsou takovými filtry, skrz které právě vidíme sebe samé ne ve své pravdě, ale v tom, jak si sami sebe představujeme, a schodit ze sebe ty filtry je těžké. To je strašně těžké a proto třeba se v té moderní filozofii, která se zrodila ve vaší Moravě, jak Husserl ji založil, narozen v roce 1859, umřel v roce 1938, narodil se v Prostějově v Úprkově ulici, studoval s Masarykem ve Vídni, potom v Lipsku. Byl to matematik, fantastický matematik, který pod vlivem Brentána, to byl taky fantastický učitel na Vídeňské univerzitě chemické, tak začal se ptát, co vlastně je ta podstata, která by měla být neměnná, měla by být stálá, měla by být tím, o co se člověk může opřít. A tak vlastně z toho vytvořil jednu myšlenku, že abychom se dostali k tomu nejpůvodnějšímu, tak musíme provést takzvané transcendentální epoché, což znamená, že se musíme naučit dívat na svět, jako bychom byli malé děti, ale přitom musíme v sobě mít ty znalosti, které máme. Čili dívat se tak, abychom ty představy o sobě, které se nazývají noéze, abychom je dali do závorek. A abychom mohli zahlédnout ty pravé podstaty, ty fenomény, které vznikají z věcí samých, a proto razil tu krásnou větu Cuden Sachen selbst. Ale teď jsem někde hrozně daleko a to už nemá, to už bych vás jenom pletla. Chci jenom říct, že ten Nietzsche, ten moderní prorok, jak mu dneska ve filozofii se říká, tak on opravdu to, co dnes máme kolem sebe, říkáme tomu postmoderna, je dobou, kde každý má svou pravdu a každý má svůj vlastní svět.
A říkají všichni, že jediná pravda neexistuje, že to je pitomost. Přitom ale sami tím výrokem, že žádná pravda neexistuje jediná, tak už říkají obecný výrok. Oni si to všem neuvědomují, že jo? Čili tohle ta doba, ta postmoderní doba byla opravdu tím níčem v té své nádherné knize Also sprach Zarathustra nebo Der Wille zur Macht, tak tam ta doba byla opravdu úplně přesně popsána, tak jak ji dneska zažíváme. Ten nihilismus, který cítíme, že nerozeznáme dobro, zlo, pravdu, lež, válku, mír, že 20. století bylo permanentní válkou za mír, ano, říká Patočka, že se to nedá rozeznat, že se v tom nevyznáme, čím víc posloucháme, čím víc těch informací získáváme, tím máme vlastně větší zmatek. Potřebujeme se něčeho chytit, nemáme čeho. Chybí nám počátky, máme jenom začátky a tak dále. Ten dnešní člověk je opravdu brouček, který sám sebe velice obtížně hledá, protože kam se podívá, je něco, co mu leze do podvědomí, nějaká reklama, nějaká věta, něco, co musí, pořád něco přichází, čemu se musí podrobovat, ať jsou to programy počítačové a tak dále. Čili ten dnešní člověk nerozezná podstatné od nepodstatného velmi často. A tak máme jedinou naději vrátit se k sobě samému a žít z toho vlastního pramene, který ale musíme v sobě, jak jsem řekla, vykutat, což se děje rozhovorem, který vedeme se sebou samým. Ale k tomu rozhovoru náleží jako podmínka sine qua non, velmi důležitá, že musíme k sobě pustit i to, čeho se bojíme. A protože se všichni bojíme smrti, tak tu si právě musíme k sobě pustit. A to je ta cesta, kterou nám třeba ten Heidegger naznačuje, že pokud si k sobě pustíme ten furcht, on má dva strachy, furcht a angst. Die furcht je strach z toho, co neznáme, to je ta smrt. A die angst je strach z toho, co známe, například, že nás vyhodí z práce. Ano? Čili ten die furcht, pokud si člověk sobě jako nedovolí přicházet, což je v podstatě ten strach z té smrti, tak takový člověk se snaží neustále utíkat z přítomnosti do nějaké představy o šťastné budoucnosti a nedokáže žít v té přítomnosti bytostně tak, že by zapustil kořeny do hloubky. A každá chvíle, ve které neví, co má dělat, je pro něj útrpností a tíží. Čili současný člověk neumí unést tu existenci v té nejistotě, kterou ale dřív ti lidé uměli unést. To ten novověký člověk je pyšný titán, který si opravdu myslí, že jednou si podrobí i tu smrt, jak jsem kolikrát slyšela v některých filmech, které přicházely z vědeckých pater z Ameriky na počátku 90. let, což bylo pro mě úplně jako nepochopitelné. Čili ten člověk ztratil tu pokoru s tou potřebou té jistoty, která je Descartesovská, která se usadila v myšlení more geometrico, to je myšlení tedy karteziánské, které je základem metodologie všech věd. A ten dnešní člověk má tedy problémy existenciální
s nimiž se velmi pere. A ten řecký člověk měl samozřejmě taky některé existenciální problémy, ale ten moc dobře uměl se naučit, ten řecký člověk se naučil žít, až tu smrt k sobě pustil. Ta smrt tam byla něčím, co bylo základem té péče o duši. V podstatě ta epiméla, perités psychés, neboli péče o duši, je thanatologie u těch Řeků. Protože jestliže smrt je nevyhnutelná, tak nevyhnutelně, abychom mohli žít šťastně, musíme tuto nevyhnutelnost smrti v sobě nést po celý život a připravovat se na ni. Je to tedy příprava na tu aletheticou pravdu, na tu neskrytost, která je totožná s tou nevyhnutelností. A jenom toto nám může přinést svobodu. Ale přesně tu ontologickou nouzi, která byla vždycky součástí výchovy a vzdělání, ať to byl starověk, středověk, tak ta už dnes není v tom vzdělání obsažena. Ten člověk žije jenom pro jisoucna, pro onticitu, ta onta. Ano? On ontologicky už neumí myslet. Tu ontologickou nouzi on neumí nést. A proto možná přichází i ta pandemie, která má říct, ty človíčku, chceš moc od života. Tu jistotu, kterou chceš, tu nikdy nedostaneš. Jedinou jistotu, kterou můžeš mít, je jistota tvé nejistoty. A v tom se musíš naučit žít. A když se to naučíš, tak budeš na světě rád. A tohle je něco, co se těžko lidem vysvětluje. Já nevím, kolik je hodin. Takže máme hodinu za sebou přednášky. Aha. Takže... Tak jdeme na to. Jdeme na to, na otázky. Já bych rád moc poděkoval za tu hloubku a šíři a informací vhledu sdílení různých filozofických pohledů, o které jste se s náma podělila. A teďka zkusme to všechno přiblížit do té naší reality. Ano. Tak způsobem můžeme právě to usebrání, tu práci na sobě realizovat. Ano. Určitě o tom bychom si mohli teďka povídat a máme tady prvních pár otázek, které zaznamenal Jarek Juha, tak já ho poprosím, aby je odcitoval. Ano. Tak, paní profesorko, já moc děkuju na úvod, to bylo opravdu hluboké. A každopádně já jsem moc rád, že se ozval i František Hroník do chatu, který ano. Nám tam položil spoustu otázek. Takže já možná, než abych to četl, tak Františku, klidně zapněte mikrofon a zeptejte se. Já jsem tady průběžně psal nějaké otázky, protože mám takový ty kusí znalosti, tak si to potřebuju nějak dávat pospojovat, dávat dohromady. A když jste tam mluvila o té privaci, tak mě hned napadal Lévinas, který rozlišoval potřeby, ty, které jsou nedostatkový, a touhy. Jak tady tohle z toho, čili člověk reaguje v těch potřebách na to, když právě má tu privaci, a vy jste tu privaci spojovala s těma bytostnýma otázkama, jak tady tohle z toho si dá dohromady, nebo ta touha vlastně je ještě něco jiného. Je touha ta spíš právě o těch otázkách, o hledání toho, kým jsem, to je taková ta první otázka. Jo, která mě napadla hned ze začátku, když jste právě... Ano. Ta privace v podstatě, já vám ji řeknu na mém příkladě. Já kolikrát jedu do školy, jsem v metru a já jezdím na kole v Popraze a propojuju to vždycky s tím metrem. A když jsem, a už se mi to stalo několikrát, že mám celou dobu pitomej pocit, že jsem něco zapomněla. Ano, a nevím co. A jsem s tím kolem metru a najednou vím, že jsem nezamkla v garáži.
Čili ta privace je nedostatek něčeho, co je pro můj život podstatné. To není jako potřeba. To je něco, co ve mně vzniká jakoby z celku, který už ve mně bydlí, já o něm nevím. A když ten celek poruším, tak cítím privaci. To je opravdu něco, co vynalezl ten Platón a co má nesmírnou hloubku právě pro pochopení toho člověka jakožto bytosti, jejíž podstatou je ten rozhovor s tím světem. Ano? To je totiž rozhovor, který vede ta duše se sebou samou. Já něco neudělám, co je nesmírně důležité, a najednou mám v sobě ten pocit, já nevím, jestli to je jenom pocit, jestli to něco hlubšího, nevím, je to prostě, že něco chybí, to je privace. Jo? A tak také to platí třeba mezi životem a smrtí, není logický rozpor, jak tomu bývá v normálním rozhovoru s lidmi. Je tam privace. Ta smrt je pouze tam, kde chybí život. Čili život je vždycky první a smrt je pouze tam, kde ten život chybí. Čili život je víc než ta smrt. Ano? Čili ta privace je něco, co u těch chytrých dětí, oni mají v sobě hlad a pořádně nevědí co. A teď vytápávají v tom životě, hledají, co je zdrojem té privace, a tyto hledačské úsilí se potom mění v ty otázky a ty otázky jsou opravdu důležitější než cokoliv jiného. A tím se vlastně ten člověk stává tím filozofujícím, ano? Nebo myslícím, no. Ty touhy, ta orexis, jak jsem říkala, Řekové neměli vůli, jako máme my v té naší duši. Oni měli orexis jako touhu. Tu měli právě v tom srdci. A ta vůle přichází až s tím Augustínem a později se objevuje a dělá nám hrozné problémy, poněvadž nevíme, odkud se bere. Vůbec ji nerozumíme. A kdybychom ji porozuměli, umíme léčit alkoholiky. A my to neumíme. Ano? Čili potřeby tam nejsou. Tam takové ty potřeby, které se zná psychologie, nebo jak jsme se to učili v ekonomii kdysi, tak to ne, tam ta privace prostě chybí mi něco a já nevím co. Vůbec nevím co. Ano? Takže děkujeme za první odpověď. Nevím, jestli František je spokojen, ale... Myslím, že není. Já si to potřebuji zase s tím Levinasem dohromady, nějak dát dohromady. Čili on to teda vnímá trošku jinak. Čili on jede z Talmudu, jo? On jede z Talmudu a je to nádherná filozofie a ti Řekové tam moc nejsou. No, ano. Tam je Talmud, no. Ano. Ale je to teda, Levinas je moje láska. Já se taky jako snažím se prokousat něco. Ano. Jo, tady. Teďka, jak jsem v lázni, tak ho tady mám, takže se snažím. Jo. To je nádherné. Děkuju moc. Pane profesor, Františku, já se k vám ještě určitě vrátím. Pane profesorko, mě tu zaujala jedna otázka, jestli bych se mohl zeptat. Ano. Tady jedna paní Hana se nás ptá, jak má naučit svoje děti, nebo jak jim má vysvětlit, že, jako, jak žít s tou nejistotou, jo? Že prostě ten život je nejistý. Jakým způsobem jim to předat, jestli máte nějakou takovou... Je to hrozně jednoduché. Ať nechá to dítě zkoušet lézt na stromy. Ať nestojí pod tím stromem, aby ho chytala. Musí,
musí ho zkrátka pustit trošku do toho světa i s tím rizikem a stát v nějaké distanci, aby mu mohla pomoci, ale aby se to dítě dostalo do té nejistoty bytostně, to znamená ze své bytosti. Ano, to se nedá říct slovy. Tyto obsahy se nedají říct slovy těm dětem. To dítě to musí prožít a musí se vůči tomu probudit k poznání toho, ale ze sebe, ano. Čili může se navodit nějaká situace, ve které to dítě třeba půjde do sklepa do tmy, že jo, a takovéhle věci. Nebo někde v lese může se s ním, já nevím, bude hledat cestu samo a vy budete někde zpovzdálí. Prostě musí to být ze situace, ani by to nemělo být plánováno. Tyhle věci všechny mají z toho života jakoby vyrůstat naprosto přirozeně. Ano? Čili když jsme na chalupě a teď já potřebuju si zajet třeba nakoupit do Teplic nad Metu jídlo a jsou tady malí děti, tak já to prostě risknu je tu nechat. Ano? Musíte to risknout. A nebýt tam moc dlouho, kdyby se nám něco stalo, ale prostě nechat je, aby se trošku, prostě, jak to říkal Aristoteles, když matka se stará o dítě málo, je to chyba. Když se stará moc, je to dvojnásobná chyba. To dítě se musí do toho světa pustit, aby si taky trošku vlastní bytostí setkalo s tou nejistotou, s pádem, s něčím, co ho bolí. Ano? Ono si to musí prostě zažít bytostně. Bytostně tak o tom bude vědět. Tak, jak má vědět. Ano? Jinak to nejde. Když mu budete říkat, musíš si zvyknout na nejistotu. No, to byla plitomost, že jo? Jo, to nejde. Děkuju moc. Prosím. Já se učím ještě otázku od Františka Hroníka. Ano. Může nějaká organizace, třeba firma, vystoupit ze začarovaného kruhu síly, výkonu a přemocnění, nebo to nejde? Ne, to je právě průšvih. To je průšvih, to nejde. A on to pan Hroník určitě moc dobře ví. Ale co je možný, tak to je, že se přece jenom vytvoří i přes tohle v tom podniku hezké prostředí. Jo? Kde prostě, když ten podnik je malý a takový rodinný a takový, že ti lidé si věří, že tam je důvěra, že je tam nejdůležitější je otevřenost. Jo? Otevřenost, jsme se o tom bavili právě s inženýrem Michálkem na počátku. Ta otevřenost a ta důvěra, když v tom podniku opravdu je, když se nehraje, pozor, to se vždycky pozná, když se hraje. Jo. Vždycky. Čili když se to nehraje, tak je možné v tom podniku i vydělávat a i žít docela dobře. Jo? Tak jo, děkuju moc. Máme ještě pár dalších otázek. Tady paní Kamila se ptá, jaké je vaše zkušenost v souvislosti s hledáním vlastního pramene, jestli to jde třeba skrze cvičení, nebo jakým způsobem najít tu vlast, nebo jakým si nastavit tu introspekci, aby člověk aspoň trošku našel. Víte, člověk se poznává nejvíce v mezních situacích. V těch mezních situacích vás obklopí ten dejnos, ta hrůza. A v tu chvíli všechny ty představy, které v sobě jste pečlivě zachovávali po desítky let o vlastní důstojnosti a skvělosti, jsou v háji. A pak se člověk potká v tom bazálním a když v tom vydrží, tak mu to potom dodá do toho dalšího života obrovskou sebedůvěru. Ano? Pak žije z vlastního pramene. Ale když jednou tohle prožijeme, tak to neznamená, že nám to vydrží až do celého života. Jo? To se musí vlastně neustále znovu a znovu, my tomu říkáme, počátkovat. Počátek je to, co se vždycky rodí poprvé a naposled. Ano? Čili když se to ve mně zrodí,
ta sebedůvěra k sobě, že jsem tohle prostě, protože já vím, že mě třeba hrozně pomáhalo to, že jsem jezdila sama do ciziny a pak, když jsem se vrátila domů a byla jsem ve škole, kde jsem se vždycky všech bála, tak najednou jsem se přestala úplně bát. Jo? Až ta cizina, ta vás fantastickým způsobem právě, protože narazíte na tu zeď toho cizího, což vždycky přináší hrůzu, tak i vás to jakoby odpinkne k vám samým a tam se člověk poznává, poznává tam i to, co je domov, a proto měl ten Komenský pravdu, když říkal, že každý, kdo vyštuduje vysokou školu, má se 2 roky po té Evropě courat, ale sám, ne s nějakými kamarády, aby se dostal do těchto očistných mezních situací, aby se poznal, aby se potkal. Ano? A to se dneska neděje. Dneska ty maminky a tatínkové jsou za těmi 30-letými dětmi pořád za jejich zády a zachraňují je. Jo? No. Děkuju. Možná ještě jedna otázka od paní Hany. Ano. Paní Hana se ptá, jestli to pochopila dobře, že naše vědecká komunita se stala jakýmsi mocnářem, který možná jako do jisté míry řídí společnost nebo určuje ty hranice té společnosti. No, dneska trošičku ta věda teda, řekla bych, dostala teď ránu do vazu, jo? Protože ty výroky jednotlivých odborníků si tak odporují někdy, že je vidět, že i tam, kde má být ta jistota verifikovaná a falzifikovaná, tak i tam vládne nejistota. Ano? A to je něco, co je taky ale dobře. Mňač ti věci jsou jenom lidé, a my v té filozofii víme, že člověk je proto člověk, že má právo se mýlit. A dokonce se nemůže nemýlit. Dokonce největší omyl vzniká tehdy, když člověk si myslí, že se nikdy nemýlí. To je ten nejnebezpečnější člověk vůbec. Čili člověk má právo dělat chyby, i když sám je dělat nechce, ale stejně je dělá, protože není prostě Bůh. Nemůže nedělat chyby. Takhle je to správně řečeno. To platí samozřejmě i pro vědce. Ano. Děkuju. Já ještě zabrousím k Františkovi Hroníkovi, ano. Který četl, že štěstí je vedlejším produktem smyslu. Můžeme tedy říct, že jistota je vedlejším produktem důstojnosti? No, jistota vedlejším produktem důstojnosti. Důstojnost, pokud se v člověku zrodí, tak je něčím, co mu přináší jistotu. Ano. Ale štěstí, produktem smyslu je třeba štěstí z jídla, štěstí ze sexu, štěstí z toho, že vyhraju ve sportce. Ale to štěstí, který víte, máme 3 životy, bios apolaustikos, bios politikos a bios teoretikos. Ten první život, ten si říká, že je štěstí je totožné se slastí. Ale slast pociťujeme jen na pozadí strasti. Čili strast je podmínkou možnosti prožívat slast. A slastné je propojeno se smyslovým. To je ale nejnižší pudový animální život. To je život konzumní bytosti současného světa. Ano? Pak je život politický, kde ten politik chce spravedlnost pro polis, to znamená, on už je v distanci od toho světa, který je bezprostřední, je v distanci vůči němu, to znamená, jeho kruhy jdou do výšky, kdežto u toho člověka, který tu slast pokládá za nejvyšší, tak jeho kruhy jdou těsně nad cestou, po které kráčí. Ano, když to tyhle kruhy u politika jdou nahoru, ale největší štěstí je právě ta svoboda, která je tím chorismem. A to se dosahuje myšlením myšleného. A to je bios teoretikos.
Jo? To jsou ty knížky, které vidím za vámi. Ano? Čili ten bios teoretikos je usebrání, uvlastnění, je to stichlé, je to něco, co si samo se sebou vystačí, co se nechává pozdravovat tím přicházejícím bytím, co má v sobě tu temporalitu se schopností jakoby znovu ty počátky z té hlouby dostat do své přítomnosti tím, že se ty počátky opět zrodí poprvé a naposled, prozáří tu celou přítomnost a vytvoří úplně jiný rozvrh budoucnosti, než je ten, který je nám vytvářen tím geštelem a tou machenschaft. Ano? A to je ta bytost svobodná, která je založená v tom, že obstarává svou duši. Ta duše opravdu je to nejkrásnější, co máme. Ano? Děkuju. Paní profesorko, já možná teď... Já tam ještě do toho nedoplnění. To štěstí je vedlejším produktem smyslu, to jsem si vzal od Frankla, ano. Který to neměl jako pojatý, jako slavství. Jo, právě on tam lesby mluvil o smysluplném selhání. A jo tak, aha, tady, o smyslu tady, života, ano. O smyslu života a ano. Tak dále, čili neměl to v pojetí té slasti, to štěstí. Ano, ano, to je mi jasné, ano. To štěstí v tom smysluplném selhání a taky, že vlastně, jo, si zažil samozřejmě to svoje v těch koncepcích. Ano, vím o tom, ano. To má jiný takovej přídev. Ano, přesně, to máte pravdu, souhlas. Tak, děkuju, Františku. Paní profesorko, já dám teďka slovo paní Leoně, která ano. Taky má dotaz, tak ano. Se k nám přihlásí na chvíli a zahlas přímo ona. Děkuju, já jsem to napsala. Já jsem spíš jenom chtěla podotknout, a pracuji jako psycholožka, psychoterapeutka. Ano. A úplně mě mrazilo z vašich slov a souhlasím s tím, jak jste říkala, že vlastně my se musíme naučit pít z toho vlastního pramene, žít z vlastního pramene a poctivě to vykutat. A ke mně chodí každý den rodiče, děti, teenageři, malinký děti a vlastně já vidím, a je to strašně smutné, že ti rodiče neumí kutat, nechce se jim kutat, nemají čas kutat, aby mohli kutat, tak se by se museli zastavit. Ano, ale přesně. Oni jsou v těch korporátech, jsou v těch firmách, kde prostě ano, to nemůžou zastavit, ano. Takže to neumí a vlastně neumí to ani doma. Ano, to znamená, přesně. Že vlastně dá se říct, že doma máme malé korporáty. Ano, přesně. A to je ta zoufalá situace ano. Duševního zdraví současné společnosti. Ano. Kdy máme doma malé korporáty, kdy to dítě, když se narodí, tak už některý ví, že půjde na víceleté gymnázium, svátá třídy, že bude muset se snažit, bude tím a tím, že bude hrát golf, i když prostě golf třeba nemá rád, ale protože ho hraje celá rodina. A to je zoufalá situace, kdy potom přichází rodiče a přichází s tím dítětem, které vlastně vůbec neví, je ztracené, neví, jako že nějaký pramen snad existuje, protože to nezná z domu. Ano, přesně. A ti rodiče chtějí, a oni nechtějí, ti rodiče ani někteří sofistikovanější chtějí a říkají požadavek, prostě asi neumíme kutat, je jich málo. Mnoho říká, dejte nám léky. My to chceme vyřešit rychle a my chceme, aby to dítě, dáváme vám čas tak dvě terapie, ať to prostě moc nestojí ani času, ani peněz, ale hlavně chceme léky, protože to chceme rychle. A ty léky jsou určitě jistota, ty to vyřeší, když to ta terapie možná ne. A to je zoufalá situace. A tak si kolikrát připadám jako takový ten malej brouček nebo raveneček, který jako učí se zastavit. Je teda jako moc hezký, že to jako jde, ale je to těžká práce. Souhlas naprostej, přesně takhle to vidím. A ještě, tak. Jak jste říkala, vlastně, že se to neučí nikde. Neučí se to ve školách. Ano. Vlastně nikde se to neučí a není vlastně čas, je ta doba strašně jako rychlá a je ten tlak vlastně úplně, úplně všude. Ano, přesně tak. Přesně tak. Děkujeme za krásnou přednášku. Leonko, děkuju. Pani Leno, já na vás možná navážu, jako člověk, který v těch firmách pracoval nebo dnes s nima pracuje, bohužel tak to je a
k tomu směřuje jeden dotaz, který se tady objevil dneska. Ano. A to je, jak poznáme, že mluvíme skutečně sami se sebou. Že už nemluvíme s těmi filtry a s takovým tím nastavením, ve kterém každý den jedem v takovém tom našem tunelu, v tom našem malém korporátu. Výborně, krásná otázka, nádherná. Řeknu vám jak. Tomu se taky musíme učit. Já jsem se tomu taky musela učit. Mně pomohlo to, že jsem jezdila na kole sama, nebo jsem chodila sama do lesa. Mně pomáhá strašně les. A teď prosím, v tom lese, když do něho vlezete, nesmíte se plánovat. Nesmíte zase výkonově říkat si, musím dojít za půl hodiny tam, za hodinu tam a tak dále. Žádný plánování. Prostě se necháte nést tou chvílí, která nemá příčinu. Chvíle nemá příčinu, ano. Musíte se nechat nést tou chvílí, do které prostě zapadnete, aniž víte jak. Neptejte se proč. Běžte a když nebudete si řídit ty své kroky, úplně se vypnete a necháte k sobě to přicházení docházet, tak opravdu to, co k vám bude přicházet, to takhle vždycky působí. Bude to ve vás otevírat počátky třeba v době, kdy vám byly 4, 5, 10 let, 15 a ty počátky se budou znova do té vaší přítomné chvíle rodit zase poprvé a naposled. A tím tu přítomnost otevřou takovým způsobem, že se vám ten rozvrh té budoucnosti, který se díky té přítomnosti obohacené o ty vaše, jenom vaše a osobní, vaše osobní počátky. Počátek se počíná, tedy rodí, že jo? Tak ta přítomnost, která je tím obohacená, potom najednou vám předestře úplně jinou budoucnost, kdy se vyvážete, dostanete se do distance vůči tomu, kde pracujete. Jo? Vůči tomu, co vás hrozně mučí, zžírá, otravuje, s čím pořád bojujete. To je ten malý chorizmos, který si můžete sami v sobě vytvořit, ale je třeba se tomu pomalu učit. Nejde to hned. A žádný prášky, žádný alkohol, nic, jenom nechte se prostě ovládnout tou chvílí, kterou k sobě pustíte, aniž byste ji řídili, i když jste topíci. Ano? Děkuji moc, paní profesorko. Já možná teďka, protože čas se nám chvíli ke konci pomalu, ale jistě, ještě bych dal slovo paní Kamile, která se nám přihlásila, takže ano. Jestli nás slyší, tak si může zapnout mikrofon a může se zeptat. Já se ještě pokusím umožnit kameře, aby mě snímala, nicméně mám obavy, že jsem Zoom na začátku nastavila jako nepovolit kameru. Já bych velice ráda reagovala na paní profesorku hledání vlastního pramene, teď mínila vyvázat se a zároveň na paní psycholožku, která se přihlásila a říkala, není se to kde učit. Ano. Já teď zkouším. Já mám zkušenost, jsem z korporátu, jsem z automotive korporátu, kde opravdu se jedou veliké rychlosti. Mám z rychlosti děti, které obě dvě hrají golf. Nicméně léta se učím a učím se skrze jógu. Ano, to jo, to je. Ano, cvičením, poznáváním sama sebe, uvědomováním si sama sebe skrze aktivitu, pasivitu, umožněním, dalo by se říct, vnímáním, vypnutím intelektu a toho myšlení, intelekt, myšlení a stáním se pozorovatele sama sebe. Ale je to doba, je to velká, myslím, je to běh na dlouhou trať. Neexistují v životě zkratky. Je třeba se věnovat této cestě, myslím, intenzivně, systematicky, i když ano, říct yoga systematicky, ale ano, to odpovídá na to, jak jste říkala, člověk musí mít tu touhu klást si otázky a hledat.
A poté vlastně je schopen udělat, vy jste krásně řekla, transcendentální epoche, stáním se pozorovatelem sama sebe a dalo by se říct, a žít tou přítomností. Člověk se zbaví strachu a nechává, umědomí si, že smysly nám produkují pocit štěstí, pocit zoufalství, pocit nejrůznější škálu těch pocitů, ale my si posléze uvědomíme, že oni přicházejí a odcházejí a je to jakési flow a my jsme zatím. Ano, a je to každodenní, ovšem to je praxe, je to, je to určitá disciplína cvičit a zároveň ještě paní psycholožka zmiňovala, rodiče nemají čas. Oni třeba si ten čas najít, protože to tělo musí být odpočaté, aby se mohla vykonat ta psychologická práce, ta práce na té duši. A zároveň já věřím v to, je Sparta, stará Sparta, tělo, péče o tělo i o duši. Ono to jde ruku v ruce. Ano, ano. A když je člověk, vy jste říkala, být doma, být v srdci, vlastně na to odkazují, může to být Ježíš, může to být Buddha, kdokoliv, oni ukazují na srdce, že? A to myslím, že je ta cesta a ta yoga pomůže jistým způsobem, ono je to velice těžké, když člověk je v tom denním, v té denní odstředivce, bych řekla, ano, ano. Kdy člověka to mele, ráno, ano, ano, děti, ano. Práce, doprava, přesunout se někam, ano. Teď jsou koly, že, a tak dál, a člověk musí přepínat, jsou obrovské požadavky na pozornost, soustředění. Ano, ano. A já si myslím, že, nebo věřím v to, že ta yoga, která umožní mít ty chvíle, kdy se člověk soustředí sama na sebe, na tok své energie, najednou ji začne rozpoznávat, vnímat, uvědomí si, co je ta řeč toho intelektu, která nám vlastně zavěšuje tak jakýsi balast a ty strachy do toho dennodenního života. No a poté samozřejmě je velice působivá, ono, nechci, aby to působilo negativně, tibetská kniha mrtvých. Je, ano, ano, přesně. A to je tak nesmírně silná, silná literatura. A ještě, když si uvědomíme s naším překladem, který přímo čerpal, který nebyl z francouzštiny, z němčiny, nebyl přejatý, ale prostě ten překladatel šel přímo k těm tibetským textům. To je nesmírně bohaté. A ona vlastně připravuje už ty živé na to, jak mají žít. Děkuji. Ano, přesně. Děkuji. No, s tím se dá jenom souhlasit. Děkuji. Ano. Děkuji moc. Já už tu debatu budu muset i kvůli času trošku zkrátit. Každopádně využiju poslední otázky, kterou tu máme a zeptám se nejen vás, paní profesorko, ale i Františka Hroníka, protože jsem rád, že se k nám dneska připojil, a i Zdeňka Michálka. Začnu teda u vás, paní profesorko, s čím ráno vstáváte, abyste se dostala do formy? Tak já jsem takovej nespavec a teď už jak jsem taky stará, tak stávám taky ve 4, v 5. A já jsem okamžitě ve formě, hned si sednu k počítači a píšu. Já každý ráno píšu už asi 40 let. A potom jdu se psem ven, no a pak bohužel přichází to, co ten geštel ze mě jako vyrve, že jo, tam musím poslouchat, no a pak zase se těším na to ráno, kdy si patřím a kdy můžu, já vlastně tím, že píšu, tak vedu se sebou ten rozhovor. No. To je to, co někdo má jako meditaci, tak já to mám tím psaním a je to prostě nádhera. Je to prostě, na to se já těším vždycky nejvíc. Čili ráno já mám síly hodně. Večer nemám. Ale tak ráno hodně. Tak jsem rád, že jste s náma dneska vydržela. Děkuji vám moc, nejenom za přednášku, ale za to, že jste nám zodpověděla dotazy. No a Františku, s čím ráno vstáváte teda, abyste se dostal do formy? Já jsem taky ranní ptáče. No, tak to jasný. Takže tam mě jako napadají nejvíc věcí. Ano. A jo, spíš večer to mám už potíže něco pochopit, ano. Spíš se vracím k tomu, co už nějak znám.
Ano, přesně. Já no, taky. Takže já jako taky se těším na ráno a jo, čili teďka jsem v lázních, procedurní začínají bohužel už v 7, protože já stávám v 5 a teď zase to ještě v 7 je pro mě ten vzácný čas. Ano, ano, přesně, to rozumím, ano, přesně. A to později to je reprodukční takový. Ano, přesně, to už je rutina. Děkuju vám oběma. No a Zdeňku, předávám ti slovo, s čím ty vstáváš ráno? Já v prvé řadě poděkuji Jarkovi za moderaci diskuze. A jenom pokud se týká mě, tak patřím taky k těm ranním vtáčatům a musím říct, že už ještě dřív než vstávám, tak už mi to začíná, protože jak se člověk probouzí, tak to vědomí a podvědomí je propojeno a tam naskakuje spousta zajímavých myšlenek. Ano, to je ono, to je ono. Já si je snažím zapamatovat, mám i u postele takový blok, kde to, abych s tím mohl potom později pracovat. A jak tady paní Kamila pěkně povídala o józe, tak já cvičím jógu od svých 18 let, ne úplně extrémně, ale každé ráno si dám pozdrav slunci a taky se snažím chvilku sklidnit a trošku si uvědomit, co od toho dne čekám a co mi ten den může přinést. A myslím si, že mi to docela pomáhá. Když si myslím, Benjamin Franklin říkal, že má ráno tolik práce, že musí strávit další hodinu v meditaci, aby věděl, co má vlastně dělat. A myslím si, že to je docela pěkný příměr, jo? Že kdybychom trošku se zastavili, popřemýšleli, takže ten svět může být o kousek lepší. Hlavně my můžeme být ve větší pohodě. Možná ještě jedna věc. O mě je známo, že skautuju od svých dětských let a často vzpomínám na zakladatele skautingu Lorda Badena Paula, který říkal, když měl 80 let, vystoupil na pódium a říkal, že má vzkaz pro skauty, aby se naučili rozlišovat mezi štěstím a potěšením. Že potěšení je si dát dobrou večeři nebo jít na fotbal, ale to štěstí, že je právě z toho, co děláme pro druhé, kdy vypouštíme do světa i ty správná slova, a potom, že se nám to vrací zpátky a nám je dobře, že můžeme být v tom flow, když to řeknu moderním jazykem. Takže tolik jenom možná za sebe, tak jak některé věci vidím a možná i proč vzniklo naše setkávání lidí v rovnováze, kdy jsme se bavili právě s lektory HM Partners, co můžeme udělat v dnešní době pro lidi, aby nečekali jenom na injekci, ale převzali kus zodpovědnosti sami za sebe a dívali se, co je kdo může naučit v těch čtyřech oblastech, o kterých tady dneska mluvíme, od těla přes mysl, přes srdce až po duši. Takže já moc děkuju paní profesorce, že s náma strávila tolik času, že se s náma podělila o své hluboké znalosti a hlavně o to, jakým způsobem ona sama přistupuje právě k tomu usebrání a hledání rovnováhy a naděje v dnešním hektickém světě. Než to ještě ukončíme, protože máme ještě prostor a já bych nerad něco lámal přes koleno, rád bych připomenul, že máme další setkání. Máme únorové setkání, na kterém vystoupí jak pan doktor Marek Maluš, který bude mluvit o zkušenostech třeba s pobytem ve tmě, s omezením vnějších stimulů, že to je i třeba jedna z cest, jakým způsobem se můžeme k té dušičce trošku propracovat a možná vnímat to, co, na co jindy nemáme čas. Ale dnešního setkání taky se zúčastnila Šárka Daňková, myslím, že ještě připojená, která se zabývá ergonomií, úplně praktickými věcmi, které nám můžou pomoci v práci se dobře posadit, vnímat to, jak funguje naše tělo, co nám říká, tak, aby i ty drobné věci, které patří do života, byly příjemné a mohli jsme si toho každodenního i pracovního života užít.
zase teďka skládáme skládačku dalších setkání, ale co je důležité, ještě abyste věděli, že na 18.6. chystáme další druhý ročník naší konference Křesťanské akademie mládeže v Malenovicích pod Lysou horou, že už dnes víme o některých vystupujících. Předběžně nám slíbila svou účast i paní profesorka, tak uvidíme, jak se nám to podaří zrealizovat, jestli online nebo fyzicky. Ale nejenom ona, další paní profesorka, třeba Helena Ilnerová, bývalá předsedkyně Akademie věd České republiky, slíbila, že promluví o tom, co vlastně zkoumala celý život. Že promluví o těch vnějších rytmech, které jsou ve vesmíru, od střídání dne a noci, ale zejména o těch vnitřních rytmech, které máme v sobě a jak můžeme ty dvě věci slaďovat. Taky se s náma přijde podělit o zkušenosti Tomáše Bati. Paní slečna Gabriela Končitíková, která napsala krásnou knihu Inspirace Baťa, kde je shrnutý přístup Tomáše Bati k životu, ale taky k vlastnímu zdraví a k sobě samému. Mezi náma dneska tady vidím Stanku Hederovou a Jarmilu Brixovou, které nastavili a založili krásnou společnost nebo organizaci Wellbeing Umění žít, které taky slíbili, že nám představí ten jejich přístup právě k tomu dobrému žití. Takže to všechno nás čeká. A pokud máte chuť a vás ty věci zajímají, tak budeme moc rádi, když se s námi propojíte. Pokud se vám něco líbilo, řekněte to lidem kolem. Pokud se to nelíbilo, řekněte to nám. My budeme moc rádi, když budeme moci zdokonalit to, co dneska děláme. Takže tolik, co jsem měl na srdci já. Ještě jednou vám všem moc děkuju a musím říct, že za celý tým, že jsme vděční, že jste se dneska připojili. Thank you.